Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Vůvů. Nedaleko, za rohem jen kousíček, nepořádek dělají Flop a Králíček. Dát si hrnek dobré kávy. Jejda. To nevadí, Bingu, to je jen malá loužička. Tahle žíznivá žabka to vypije. Žíznivá žabka! Podívej, jakou žízeň ta žabka má. Přesně tak. Tak a teď ten hrnek kávy. Jejda. Oh. Flope, ono se to vylilo. O nic nejde, je to jen další loužička. Žíznivé žabce se to vážně líbí. Tahle žabka má pořád žízeň. Spadly. To vidím. Možná by bylo lepší, kdyby to tvé autíčko už zůstalo na podlaze. Ano. A aspoň nepřevrhneme cornflaky. Ty myslíš, že žíznivá žabka vypije cornflaky? Hloupý, Flope. Žíznivá žabka je sní. Vidíš? Neřekl bych, že žabka dokáže cornflaky sníst. Kdo by to jen mohl dokázat? Já je sním. Ale z podlahy se přece nejí. Ale myslím, že existuje někdo, kdo jí z podlahy. O, já vím! Vůvů! Ano. Pojďme ho vyndat. Vůvů, vzbuď se. Vůvů, máme pro tebe velkou dobrotu. Mňami, pochoutečku, všude na podlaze. Ahoj, Vůvů. Ahoj. Dáš si nějaké cereálie? Ano, prosím. Říká ano. Výborně. Můžu to udělat já, Flope? Dobře, Bingu. Můžeme ho zapnout? Jo. Dobrá. Zmáčkni to teď. Slyšíš, jak mu mizí v bříšku? Musí mít hlad. Mňam. Mňam, mňam. Tamhle si něco vynechal, Bingu. A tady. A ještě tady něco je. Je, tamhle jich ještě pár je. Hotovo? Ještě pár. Dobře. Co? Ne. Flope, zastav to! To, počkej minutku, vydrž. Co se děje, Bingu? Vůvů mi snědl autíčko. Vůvů ti snědl autíčko? Vůvů, kde je moje auto? Já ho chci zpátky. Podíváme se, jestli ho dokážem dostat zpátky. Jak? Můžu ho otevřít a podívat se, jestli není to tvoje auto v jeho břiše. Bude to bolet? Kde pak? Vůbec ho to bolet nebude, má tu poklop. Co je to poklop? To jsou tahle malá dvířka, která otevírají jeho břicho. Nic se neboj, postav se trochu stranou. Bude se to trochu prášit. Jdeme na to. Kde jen je? Aha, tak tady jsi. Podívej. To není moje autíčko. Tady ho máš. Moje auto. Proč mi Vůvů snědl autíčko, Flope? Musel ho sníst nešťastnou náhodou. Vůvů,
nejez autíčka. Bolelo by tě bříško. Možná si Vůvů potřebuje zdřímnout. Vždyť snědl takovou spoustu cornflakeů a autíčko. Tak dobře. Ahoj, Vůvů. Ahoj. Chce se mi spinkat. Ne, jez autíčka. Dobře. Přesně tak. A teď konečně... Vůvů to všechno sní. Ano, i já jsem něco vysypal. Vůvů to všechno sní. Samozřejmě. A nebuď zlobivý a nesněs mi autíčko. Dobře. Tak. Chci zmáčknout ten knoflík, Bingu? Ano. Dobře. Zmáčkni to teď. Mňam. Děkuju ti, Bingu. Tak. A teď ten můj hrnek kávy. Poděkuj Flopovi za tu dobrou kávu. Děkuji, Flope. Ahoj. Vysypal jsem cornflakey na podlahu. Jejda. Pomáhal jsem Flopovi to uklidit a Vůvů je všechny snědl. Mňam. Ale Vůvů spolkl moje autíčko a já ho chtěl zpátky. Flop autíčko vyndal z jeho břicha. Já jsem to dělat nemohl, protože je tam elektřina. Můžete něco rozlít nebo vysypat, ale musíte si dát pozor při uklízení. Udělat nepořádek, to je Bingův svět. Ale všechno jsme to uklidili. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě je. Bing. Už jedu. Nedaleko, za rohem jen kousíček, dnes pozná něco nového králíček. Podívej! To je nové. Má to skluzavku. A tunel. A velký most. Juhu! Hurá! Hurá! Tak pojď, Bingu. Počkej na mě. Flope, podržíš mi prosím Hopityho? Ještě. Tak pojď, Bingu. Pokračuje to tudy. Hej se! Viděl jsi mě, Flope? Ano, viděl. A Hopity tě viděl také. Jdeme, Bingu! Jej. Bingu! Celé se to hýbe. Viděl jsi mě, Flope? Ano, oba jsme tě viděli. Pando. No tak pojď, Bingu. Jejda, celé se to houpe. Viděl jsi mě, Flope? Ano, tam nahoře všechno v pořádku, Bingu? Ano, jsem v pořádku. Jú, podívej se na tu skluzavku, Bingu. Dívej se na mne. Připravit? Pozor. Jedu! Teď jedu já. Jejda, Flope. Co pak je, Bingu? Je to hrozně vysoko. Sjedeš dolů, Bingu? Ne.
Je to moc vysoké. Nelíbí se mi to. Dobrá. Mám jít nahoru? Ano. Můžeš přinést Hopityho? Ano, už jsme na cestě. Ta skluzavka je senzační. Zkuste taky, Bingu. Ne, připravit? Pazar? Jedu! Juhu! Flope! Tak jsme tady, Bingu. Hrozně se to houpe, Flope. To tedy ano. Podívej se na mě, už jdu! Hopity! Takže jsi zvládnul schody? A pak překlápěcí tunel? Jo. A potom i ten provazový žebřík a houpající se most? Ano. No, a co je dál? Skluzavka. Ale je moc vysoká. Jú, je vysoká. Ahoj, Bingu, tohle je senzace. Bingu? A co se takhle ještě jednou podívat na panda? Budeme tak vědět, co máme dělat, až na nás přijde řada. Pando? Ano? Mohl bys nám ukázat, jak to děláš? Jen se nebojte, Flope. Udělejte to prostě takhle. Připravit? Pozor? Jedu! No tedy, zdá se, že je to velká zábava. Cítil by se slíp, kdybych jel první? Ale to bys tu pak nebyl. Aha, a co kdyby jel první Hopity? No, tak dobře. Tak pojeď, Bingu! Hopity jede první, Pando! Já ho chytím! Hopity je připravený? Ano, dívej se! Připravit? Pozor! Jedu! Jú, Hopity! Líbilo se mu to. Přesně tak. Jsi na řadě, Bingu. Jdi na to, Bingu. Dívej se na mě, Flope. Připravit? Pozor. Jedu! Jej. Hurá! Jej! Hurá! Pojeď, Flope! Jsi na řadě! Dobrá. Připravit? Pozor! Jedu! Viděl jsi mě, Flope? Viděl? Ano, viděl jsem tě. Dokázal jsi to, Bingu. Juhu! Ještě jednou! Tak pojď, Bingu! Já a Pando jsme našli v parku novou prolézačku. Muselo se tam šplhat a lézt a přejít houpající se most. Byla to zábava. A byla tam hodně vysokánská skluzavka. Ta byla opravdu děsivá. Pando nám ukázal, jak na to, a Hopity ji sjel jako první. Když se bojíte něco udělat, můžete se dívat, jak to dělá někdo jiný. A když se mu to bude líbit, bude se to asi líbit i vám. Skluzavka, to je Bingův svět. Jedeme ještě jednou!